Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hráme různé hry, abyste viděli, co vás čeká a co vás nemine. Dneska budeme hrát hru King's Bounty, já jsem tu hru nehrál, takže nevím, co jste. Nastavíme si jenom option. A vypadá to, že to bude asi, dáme 16. Nebudeme to nějak protahovat. No, dobře. Nevím, o co jde, i když jako už jsem o tom slyšel, tuším. Ta hra je v angličtině, nevím, musíte se podívat, jestli tam čeština, takže fakt nevím. Zdá se mi, že tahle hra je i na mobily, nebo byla na mobily, takže fakt si nejsem jistý, jo. Emblem. Necháme to tak, nebudeme to nějak to. Throughout the past decade, peace has reigned in Between the humans, elves, and orcs, and a union of equals led by Mark Leonard the Wise, brought peaceful resolution war across the land. The valiant knight. Warcraft Ring of Chaos. No, Frozen možná, ale spíš ten Ring of Chaos. Nedal jsem tam titulky teda, takže to tam ještě dám, já mám radši titulky, protože já tomu chci rozumět. A těch titulků je to pro mě lepší, než kdybych měl bez titulku, protože anglicky umím, ale jako úplně tak dobrý, že bych tam nemusel mít titulky. A to nevadí. A tady nějaký ďábel. Sakra, ten monitor je nějaký špinavý, to The elves and dwarves were the first to fall, having but little defense against such an overwhelming force. The loyal troops of King Mark were likewise quickly exhausted, and the battle-weary survivors withdrew to Kronberg to mount a last desperate stand at the gates of the capital. In a few short but terrible hours, catastrophe had brought Induria to the very brink of annihilation. Tak, Knight Temple, dobře. Dáme obše asi ještě trochu to, je to tady někde. Vypadá to jako pěkně, ale... Možná tam ani člověk nepotřebuje jako češtinu, jako titulky, že jako tady, když se bavíte, tak to je, jako je vidět. Podívám si to, jestli to umí. Aha, já takhle. Amélie.
Tak to bude tohle, to ne? A budeme se vyptávat. To je tam ne, palác. No, Kronberg. Šmrda tady, ale to čtení hodně. Ne, že by mi to vadilo, já to mám rád, ale abych mě nezdržoval. Kingov Marka. Král Marky. Majdo, jo, tak to je král. Tak to. Já to jenom proklikám. Ne, že bych nechtěl, jo, aha. Ne, že bych nechtěl a že by mě to nebavilo, ale abych se tím nestřihoval. Ještě se podívám teda tady, promluvím s tímhle. Mě to trochu připomíná fakt Warcrafta a i ta hudba. No, hudba mi přijde z World of Warcraft. Jo. Tak. Možná trochu to připomíná i ten, sakra, Heroes Might and Magic, nevím, když jako samozřejmě Heroes, to je na tahy, že? Ale drako dáme, drakci, máme rádi drakci. Tak, jsem zdravý. Tady říkali trénink, že je nějaký. To je mistr. Že vůbec nevím, o co je, ale hunting, že by. Hunting, dobře. Otevře se to, nebo ne. Tady je zase nic, Emilie, to je v týmu, co má Brogman. Medvědí. Swordsman. Tak nevím.
Kde jsou nějaký úkoly, questy, training, trenér, to je on, ne? Jo, to je on. Tady je questy. To jsou, hej, to mi připomíná fakt teď jak Heroes, sakra. Ty nějaká odnož Heroesu, ne? No ale tam bylo sora, to je kde? I když jo, já už vím možný, nebo neříkám, že vím, ale... Jo, ale ne, tak to ne. Rage, mana, gold, klasika, attack, defense, intellect. Tak jsou tady samozřejmě kouzla, skills, mind. Magic. Sakra, že bych... Drako, to je ten... drahší kamarád, že? Ale to je tady, ne? Někde, sakra. Tady něco je, sakra. Vypadá to zajímavé ta hra, ale jak si dostal přes... Tam bylo Sword a Shield, že mám, ale sakra. Nebo není to nějak, že bych mohl tady bojovat třeba. Sekat nebo něco. To je co? Dčko tam bylo. Jo! To je Shield a Sword je tady, je tady někde. Jo! Jsem teď nevěděl. Report tam. Když nevím, co je to Dčko, sakra. Takže to nějak objevím něco. Samolám, já rychle klikám, já to nečtu, protože to bych tady viděl. Tak jak ta si hra, což já mám rád, teda hodně. Ale to bychom se asi nikam nedostali. Paladins plus 5. Dobře. Tady se nám zase něco otevřelo. No, to je, já jsem si to myslel. To je prostě... Teď on, dva, no jasný. Jasný, samozřejmě. Máme
monk, ne? Nějaký inkvizitor, no, to je to stejný, no, není to to stejný, ale chápu si. Medvěd. Nějaký nesmrtelný je, kámo. No. Thank you.
kačky. Tady bojování. Tak jo, tady to asi ukončíme. Jak vidíte, je to, já nevím, přijde mi to teď trošku jako Heroesy, i když Heroesy je natahy a takhle, ale ten souboj systém mi přijde takový podobný. A samozřejmě začátek, grafika a takhle mi trošinku připomnělo Warcraft, Ring of Chaos. Je to zajímavá hra, rozhodně já to asi teď hrát nebudu, ale vůbec bych se nestyděl si to zkusit, o co jde. Je to hodně kecací hra, což mě aj baví. Já mám rád, že je tam ten příběh a když se tam mluví. Angličtina není nějak extra těžká, jsem se tak koukal na ty rozhovory, když jsem to proklikal. A i ovládání není těžký, je to jednoduchý, akorát jsem neviděl D-čkem na klávesnici, prostě já nevím, když je tady nějaká truhla nebo něco, tak najít, jo vidíte, D-čkem jsem našel truhlu a takhle. Ale jinak jako toto ovládání není asi těžký nějak. Tak jo, děkuji moc, že jste mě sledovali, u hry. Příště dáme jinou hru, nevím ještě jakou, něco vymyslím. Tak jo, díky moc a mě se pěkně. Zatím teda ahoj.